čau, tady Kazma. Ještě nás nezavřeli. V dnešním díle One Man Show použijeme dvojní kakalina, abychom unesli několik fanoušků, kterým potom chirurgicky odeberem varlata. Asi se ptáte, proč bychom něco takového dělali. Podle výzkumu jeden ze 105 lidí nemá varlata a my chtěli zvednout povědomí. Pro více informací navštivte web 1ze105.cz. A pamatujte, věci nikdy nejsou takové, jaké se zdají.